volby roku 2013. Překrásných prostor nově zrekonstruovaného děčínského zámku využilo 17. října politické hnutí Změna. Uspořádalo tady předvolební setkání s lidmi. Besedě, kterou hnutí Změna připravilo, předcházela neformální schůzka členů hnutí v zámecké kavárně s hosty Táňou Fischerovou, Jiřinou Dinsbírovou a Martinem Hausenblasem. Vládla tady přátelská atmosféra, diskutovalo se o společných myšlenkách, zaznívaly názory na změnu podmínek v politické i občanské sféře. Mezi diskutovaná témata patřilo například to, jak nás vidí okolní svět, nebo třeba média a jejich nezávislost. Vaší parketou je zahraniční politika. Jak vnímá svět naše politické dění? Já si myslím, že po roce 89, kdy vlastně Česká republika, nebo to ještě Československo, se stalo součástí Evropy, jsme měli obrovské renomé a obrovské jméno ve světě. Bylo to taky díky politikům, kteří reprezentovali naši republiku, díky Václavu Havlovi nebo díky mému muži Jiřímu Dinsbírovi, a opravdu jsme byli vnímáni jako někdo, kdo přichází do Evropy s tím, že přináší nějaké nové podněty, nové impulzy. A bohužel vlastně během těch 20 let se toto vnímání vlastně vytratilo. A jak myslíte, že média v Čechách ovlivňují politické dění? Já si myslím, že média by měly hrát roli hlídacího psa politiky, a poslední dobou se ukazuje, že tu roli hrajou čím dál tím méně. Možná ještě jedna věc, která teď trošku tak hýbe současnýma volbama, je, že pan Babiš, když teď vstoupil do politiky, tak si zakoupil Mafru, což vlastně svým způsobem zásadně ovlivňuje volby. A já si myslím, že politik, který chce kandidovat, tak nemůže být majitelem médií. Buď se rozhodne, že bude majitelem médií, nebo bude dělat politiku. Představitelé hnutí Změna tu vyjádřili nejen své názory, ale i plány, jakým směrem se ubírat, aby naše země opět začala prosperovat a aby tu byl pořádek. Řešila se také jedna z nejdůležitějších otázek – správa veřejných financí. Jak myslíte, že lze zastavit všeobecné plýtvání penězi? Plýtvání penězi úzce souvisí s všeobecným problémem korupce a boj s korupcí se stal takovým laciným fetišem, s kterým dneska operují kde různá obskurní politická uskupení. Hnutí Změna spolupracuje s občanským sdružením Vraťte nám stát, které připravilo 7 základních rámců i v paragrafovém znění návrhů, které k zabránit plýtvání s penězi. Souvisí to s omezením, respektive rozšířením pravomocí Nejvyššího kontrolního úřadu, aby mohl dohlížet na hospodaření obcí či státních a polostátních firem. Souvisí to s všeobecným potřebou zákonu o státní službě, to znamená s profesionalizací státní správy, a samozřejmě s nejrůznějšími dalšími protikorupčními opatřeními, které souvisí s nastavením zákona o veřejných zakázkách a tak dále. Po skončení schůzky začala v rohovém sálu zámku beseda s lidmi. Představitelé hnutí Změna vysvětlili, v čem se liší od ostatních politiků a hlavně, proč by je lidé měli v letošních parlamentních volbách volit. V čem je Změna jiná než jiné politické strany a hnutí? My jsme jiní hlavně v tom, že jsme se pospojovali po republice s různými drobnými hnutími, s různými neziskovými organizacemi, právě proto, abychom ta témata, která známe z toho reálného života, to, co máme z té praxe oskoušené, kde víme, kde to ty lidi bolí, kde mají ty problémy, které vlastně kolikrát ti politici, kteří působí v těch vrcholných patrech politiky, už ani neznají, jsou o toho odstřiženi, tak my s nimi umíme pracovat. Rozumíme jim, a tohleto je to, co nás odlišuje od těch ostatních politických stran. Lidé se lídrů hnutí Změna ptali na řadu věcí, nejenom z politického, ale také z veřejného života. Myslíte, že je možné do politiky zapojit diskuzi o hodnotách, jakými jsou tolerance, porozumění a rodina? Myslím, že do politiky diskuse obecně patří, a to zejména ve veřejném prostoru, protože politici by měli naslouchat tomu, jaké hodnoty si lidé přejí, jaké zastávají, a tam to samozřejmě patří, ať už jde o toleranci nebo dokonce o lásku, protože konec konců i v politice by to mělo být cítit, že k sobě máme vztah a ne, že se nesnášíme jeden druhého.
o rodině to už je jaksi naprosto běžné, že se mluví v politice o rodině, ale úkolem politiků je potom z toho udělat dobré zákony. Debata se nevyhnula ani palčivým problémům globalizace a vlivu nadnárodních společností. Zajímalo by nás, zda je možné udržet prostředky v chudých regionech, které v dnešní době globalizace vysávají převažující nadnárodní firmy. Tak tohle je téma, které mě opravdu zajímá. Já jsem kvůli tomu vycestoval do Walesu, do Anglie a díval jsem se, jakým způsobem vlastně odlehlé oblasti Anglie udržují prosperitu u sebe. A zjistil jsem velmi zajímavé zjištění, že to schéma je vždycky stejné. Máte funkční město, do kterého přijde supermarket. Supermarket sníží ceny, pokapou postupně všichni podnikatelé, ti jdou posléze na úřad práce. Lidé jsou nadšení, že si koupí rohlík o 50 haléřů levnější, jdou si ho koupit do supermarketu. Bohužel ale tím, jak zmizí těch 5 pracovních míst u každého toho podnikatele, tak na úřadu práce se najednou objeví stovky lidí, příjem celé té komunity se sníží a vlastně peníze se v tom regionu vůbec neudrží. A jakmile přinesete výplatu, tak ji okamžitě odnesete do supermarketu. V té druhé fázi po roce zhruba supermarkety zvýší cenu. Začnou vlastně využívat svého dominantního postavení a výsledek je ten, že ta komunita vlastně vyprhne, že tam nejsou peníze. A to je typický scénář, který vždycky probíhá naprosto stejně. Je potřeba používat zdravý rozum a uvědomit si, že když si jdu koupit jabka z Nového Zélandu v obchodě, tak to znamená, že moje peníze, to znamená to, jak já svobodně nakládám se svýma penězma, okamžitě odtékají na Nový Zéland a do rukou těch mezinárodních řetězců a že je potřeba se v tom regálu podívat na místní výrobky, které jsou třeba do 40 km od té oblasti, protože pokud budete kupovat jablka z místa nebo zeleninu z místa, pokud je k dispozici, tak automaticky podporujete místní zemědělce. Výsledek je ten, že budou potřebovat pomoc, protože to nebudou stíhat a pravděpodobně třeba pozítří zaměstnají vašeho manžela nebo manželku nebo dítě. Je to velmi jednoduchá věc, kterou může udělat každý jeden z nás. To je moje odpověď na tuto otázku. Celá beseda byla bezesporu přínosem pro všechny lidi, kteří se v předvolebním období jen těžko dokáží orientovat mezi množstvím nově vznikajících stran a hnutí. Lídři i hosté se jasně vyjádřili ke sporým věcem, které by chtěli prioritně řešit. Veřejnost se od nich také dozvěděla způsoby, jakým chce hnutí změna změny dosáhnout.